Jo, určitě, určitě super pocit, vyhráli jsme samozřejmě, ale ještě pořád na čem pracovat, takže musíme si ukázat věci na videu a už zase musíme přednout hlavy, protože ten turnej jde strašně rychle za sebou a musíme být na to připraveni. Tak vlastně asi, že jsme dávali rychle puk od hokejky, mluvili jsme spolu všichni na ledě i mimo led a bylo to daleko lepší než ten zápas předtím. Jo, tak my jsme čekali, že budou tvrdý, budou hodně dohrávat a budou mít agresivní forecheck, ale byli jsme na to připravení, myslím si, že jsme začali docela slušně, samozřejmě nějaké chybičky tam byly, ale to se stává, ale pak už jsme se dostali do naší hry a bylo to dobrý. Tak určitě jsem cítil spíš, že už to tam musím trefit z té přesilovky, měl jsem tam asi vlastně těch 5 střel, který jsem si myslel, že už by dávno měly být gól, ale nebyly a pak jsem tam něco procedil, takže určitě. Jo, tak samozřejmě je to úleva asi pro všechny i pro celý tým, že se nám teď dneska střelecky zadařilo a zase nás to posune, nám to posune zase tu hlavu. Jo, tak je to krásný. Jo, Šalina to zaslouží, je to skvělý kluk a ví kam vystřelit chytrej, takže to víme, jsme na to připravení a právě už musíme vlastně být ready na ten zápas. Teď ještě po zápase chvilku odpočinem, ale od zítra už musíme být zase ready. Jo, určitě dali tam hodně energie, myslím si, že všichni tam nechali 100% a jo.